Vemte si ještě někdo mlíko. To já si musím vzít mlíko. No. Kdybych si dal radši pivo, jdu jezdit. Máme mlíka, že bychom se v něm mohli koupat, ale pánové si vymyslejí teplou večeři, že? Tomu říkáš teplá večeře? To je bohřejvaná večeře. Taková teplá večeře. Párek. No to je spíš vůd. Sanitr. Sanitr, to je to nejlepší do žaludku, co může. Kdyby se byl děda nehádal s mlíkařkou, tak... No, kdo se hádal s mlíkařkou, co to povídáš? Byl jsi u toho? Já jsem jí akorát ve vší slušnosti řekl, paní Růžičková, proč prodáváte pondělní jogurt ve středu? A ona začala ječet, že ji ho přivezli v úterý. Tak já zase ve vší slušnosti děla z toho ve středu vrátit. Já se s někým hádám. Nebo proč ona nemá jiný máslo než krájený, to by vysvětli. Když má rád dědo, protože z něj může něco vykrájet, ne? Každý chce něco trhnout. Jako ty, viď? Si myslíš, že je všechno naše, že můžeme všichni krást? Nebo o hygieně ta baba nemá ponětí. Představ, že ona bere těma samýma rukama rohlíky i peníze. A když jsem jí to ve příslušnosti vytknu, zas byl malér. Už se vůbec nedivím, proč mě nechal vzít 3 litry mlíka, když věděla, že jsi to předtím bral ty. No. Já to nemůžu, to se nohlí. Rohlíky jsou jak gumový. Mají prodávat hračkářství. Ne. Já když si vzpomenu. A ty rohlíky, co bývaly dřív, když ještě pekaři měli péč. A ráno v 6 hodin čerství rohlíčky křupaly. Na 10 čerství rohlíky křupaly. Ještě odpolední rohlíky byly ve 4 hodiny čerství. A noční rohlíky taky křupali děda. No, ještě ho podporujte, klaska. Takhle jsem mluví s dědečkem? No. Mimochodem, co pak to bylo zač? To, s čím si mluvil odpoledne na rohu. To byl kluk anebo holka. To oblíkal jak blázni. Prosím tě, co proti němu pořád máš? Nic. A od této chvíle se o něj nestarám. Ať roste třeba jako dříví v lese. Pojde na tu palici, se češe jako v opice. To jste to sami, já už jsem sitej. Pana jako holinka. Já se budu koupat, dědo. Už to? No, to je tam tak divný, že se člověk chce každý večer koupat. To. No. Konečně trošku klidu. Ježiši, já si představím, Jarče, že tohle bude od rána do večera. To abych strávil půl života ve vaně. Kdo zvoní, jde se koupnout. Nech to, já tam jdu. Seď. Hele, Lojzo. Klásek, jdi za dědou. Tak dělej, že se koupeš. Ale dobrý večer, pane Klásek. Dobrý večer. Evženia doma, víte, já dědeček myslím, je. Že přijdu. No jo, to bude mít dědeček na dost. Je, já vás vyruším od večeře, že jo? Dojdáme. Moment, já se jenom podívám, on se Lojzik chtěl koupat. Lojzo, je tady pan Klásek za dědou. Jo, pojďte dál, pane Klásek. Nemčím. Nebo já si točím vodu. Když já mám vody, já vždycky zamykám, aby děda měl klid. Dědo, máte tady návštěvu. Pozdrav těbu, tak už jsem tady. Co pak, ona je dneska sobota? Může se koupou? Síla? Se koupe pořád. Jaká síla? To je zeťák, jmenuje se Alois a říká si pospátku Siola, já nevím proč, jako Triola. Víš, a takhle jsem tady salikrovaný, jako v Taliborce pořád. Ani Angelika se nekoupala tak často jako on. Želivka by mohla test jenom pro něj. Víš, Evžene, já si tak někdy myslím, jestli ty jim trošku nejdeš na nervy. Co? To myslíš vážně? Já jim na nervy? Já? Který se o všechno stará, na kluka dohlíží, nakupovat chodím.
A dneska si prosím na mě odevřela hubu, dneska si odevřela hubu, protože jsem přines mlíko, který ona objednala a ona ho přinesla taky, tak kvůli tomu si na mě odevřela hubu. Jestliže mám nervy na drán, Lojzíku, řeknu ti to rovnou, tak jenom vznik, jenom vznik. Jsi Ameriku. No, to je moc hezky. Prosím tě, ať já jsem začal kouřit ve 18. To jsou anglický. To vím taky, že jsou anglický, jsou od Anglána, tak jsou anglický, ne? Jsi se vez na letiště? No, a mu ukazoval Prahu, víš. V čem jsme si krásně popovídali. Krásně. A o čem? No čo o všem. Jak je to u nich, jak je to u nás. Jo, pane, to se člověk dozví věci, to. To člověk žasný. To bys nevěřil. No jo. A jak jste spolu mluvili? Anglicky? No prosím tě, jak bych asi mluvil s Anglánem. Jasně. A to jsi mu rozuměl? No, když mluví pomalu. Jemu se to radí. On si v pátek sedne do auta a jede do chaty, že jo? Jo. No, kdo doktor, jistě má chatu a auto. A prosím tě, kdo pak dneska nemá, že jo? Že pak ona to není špatná představa. Sedět u rybníka a tát jednu rybu za druhou. Nebo na houby do lesa. To jsem taky strašně rád, ještě dřív strašně rád chodil. Já taky. Tam kolem toho sanatoria, tam ti bylo jahod podle cesty, to si mohl rovnou sbírat. Ona se jmenovala Hošková, byla to Semilačka, Gottwaldova 29. Pěkná, pěkná. No prosím tě, vymyslíš jenom na to. Ale jsem tam byl na léčení, ne? A potom taky nebylo kde. Ochu, tam to hlídali, ježiš, má sestry, doktory. Tam to bylo jak na vojně. Se, žene, kde jsi přišel k tady vráně? Ty nerozeznáš vránu od Racka? No vol, přece Racek je bílej, ne? No tak, nebyl původně taky bílej, že on, že se strašně špinil, tak Růženka ho přetřela. Ona byla taková čistotná. Taky se mohla dožít toho důchodu. Jo, vlastně teďka nebude nic chybět. Peněz budu mít skoro jako dřív, dělat nebudu muset nic. No jo, Ježíš Maria. Co já teďka budu dělat?